V roce 1992 se podařilo Národnímu technickému muzeu získat do svých sbírek jediný dochovaný exemplář závodního vozu Java 750, speciálně zkonstruovaného pro jediný účel, pro závod 1000 mil československých, který pořádal Autoklub Republiky Československé v letech 1933 až 1935. Automobil, zakoupený Národním technickým muzeem, byl téměř kompletní, ale nacházel se ve velmi špatném stavu. Byl narušen korozí a hnilobou dřevěné kostry karosérie. Náročná renovace za milion korun, k níž přispěla zásadním podílem firma SKF Ložiska, byla zahájena počátkem roku 2001 a ukončena k 15. červnu roku 2005. Přesně ke dni 70. výročí startu závodu, pro který byl tento vůz speciálně postaven. Jednalo se o rychlostní závod na trase Praha-Bratislava, který se jel bez přerušení dvakrát tam a zpět. Posledního ročníku se účastnila i továrna Java se 6 zcela novými automobily postavenými právě pro tento závod. Poháněl je dvouválcový dvoudobý motor o objemu 750 kubických centimetrů, měli pohon předních kol a neobvyklou bezrámovou konstrukci s nosnou dřevěnou příhradovou karosérií. Tři vozy měly uzavřená dvousedadlová kupé a tři otevřenou dvousedadlovou karosérii. Vozy Java v závodě zvítězily v kategorii do 750 kubických centimetrů a vyhrály i týmovou cenu prezidenta republiky. Tento vůz je dodnes považován za jeden z nejkrásnějších vozů v dějinách domácí automobilové výroby a je tedy velkým klenotem sbírky Národního technického muzea. Thank you.